jestli ten COVID pas skutečně bude přijatý. Naštěstí včera došlo k tomu přijetí toho kompromisního řešení. Já se moc omlouvám. Takže chvíličku. To budete slavní jako v BBC. Já se moc omlouvám. Pořád. Tady pozdrav tetu a budeme ještě chodit. Tak doba prostě covidová, doba lockdownová přináší i takovéto momenty, pane náměstku. Pokud chcete, tak pokračujte. Jo, já jsem chtěl říct, že vlastně toto má být skutečně mělo být takový předskokenem toho celounijního řešení s tím, že teď věřím tomu, že ještě v krátké době vlastně dojde k rozvolnění toho, že ještě více států, možná celá Evropa ve velmi krátké době jim umožníme, aby právě s nějakou formou důkazu očkování k nám cestovali volně. Pane náměstku, děkujeme každopádně za vysvětlení a za rozhovor a nashledanou. Díky, nashledanou.